Strana 47, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, které ze tří čísel je největší. Takže tady vidím, že čísla jsou zapsaná pomocí římských číslic, čili těch znaků. No a tam vím, že se to skládá nebo sestavuje pomocí skládání. Tak to jdeme dešifrovat. Takže tady vidím nějaké stovky, takže to je D 500 a zatím je stovka, takže to je 600 a tady jsou nějaké desítky, desítka před stovkou, takže to je 90 a dál už nic není, 690. Tak, co je tady? C, D, takže to je stovka před pětistovkou, to je 400 a XC jako předtím 90. CM stovka před tisícovkou, takže 900. A tady zase 90. Tak nejvyšší samozřejmě tady 990. Zkuste B a C sami. Máte zjišťovat, které ze tří čísel, je největší, tak se do toho puste. Tak po přerušení videa se podíváme na řešení. A já jsem tady mezi tím tak uvažoval, že já vlastně nemusím všechna čísla přepisovat do arabských číslic, ale že mohu uvažovat přímo v těch římských číslicích. Takže co tady? Tady vidím. Tady je všude 30, takže tady je 1000, tady je 100, tady je 500, takže nejvíc, je tady podle těch stovek, to je jako když porovnáváme dvě čísla, větší je to, která má víc těch vyšších jednotek, takže nejvyšších jednotek. Takže tady máme m tisíc, takže já si myslím, že je to tohleto a je to tisíc. 30. Tak a teď se podíváme sem. Takže tady vidím tisíc. Pozor, tohle už jsou stovky. To 1900. Tady vidím 2000. Tady vidím 2000. Takže pozor, tisíce nerozhodly. Takže stovky. No a to tady je pouze tady. Tady už je 13. A to jsou už desítky jednotky. Takže 100 11. Takže 2111 je z těchto tří čísel nejvyšší. Tak a podívám se na řešení. Jo, výborně, splnil jsem to, i když jsem nenapsal, co znázorní ta, ta čísla jiná, tady ta. Tak, to bylo takové druhé řešení. Máte to taky tak? Bezvadný. Takže já si myslím, že se začínáte pěkně orientovat v římských číslicích.